Já jsem chodil tému Fanušovi do kroužku od 12 roku. Tenka díva dětský zbor tady byl, díva Nikola chodila tam 40. A potom za to, jako oni odcházejí do parka, do školy, do práce, tak nás tam dostal ten kroužku z mojeho ročníku. Kluču, tak už máme od vás. Z mojeho ročníku tam dostal u nás, ale takový 20. No a já jsem jel tuto cestu na vrch s koňma, je doma koně. 70 roků jsem jezdil s koňma. O 14 roka jsem vyšel školu v dubnu, jsem 14 roků a uprázněná už jsem měl operativ v ruce, protože otec byli sami, neměli jsme žádného starečka, nikoho, jenom ten byli sami, tak jsem o 14 roku jezdil s koňma. Bavilo mě to, uměl jsem. Tak jsem jel tady na vrch a ten Vanoš Mikulecký a ještě ty starší pachovci, tenkrát ještě byli Svobodní, Zugár, Koneček, Svatoško, Dásek a tak tolik. Tak ty tady stáli akorát u toho sklepa, všichni jedna malá rybačka to postaví ten sklep, víš? Tam stáli a zpívali. A já jak se s těmi koňma jel, bar jsem u nich o 10 roků mladší, o těch všetkých, co tam oni byli. Hned mě zastavili a donesli pohárek vína a tak dále. A už za mnou zpívali. A já jsem řekl, kam jedeš? Já pám jen na zelené. Pám, vyje koně, jen na zelené. Tak jsem to řekl. A potom jsme došli za dva dní na zkoušku a už tam byl pesnička, jde vyje koně. Že už k tému napísal, k té příhodě. Ty slova. No takové tyto vlastně příhody, které dneska jsou jako jsou, tak z tohoto vlastně ještě žijí. A i tento sklep je stvořil vínečko bílé, ten Fanuš. Jsem chodíval s mojím otcem ještě tady. Na vrch hrát karty. No, ty karty snad, nedávají, zpívají tady. Jo, to už je snad, ne.